teď jako nemůžu jet ani náhodou. To je hotový. No. My jsme našli klíče, tudíž jsme zase mobilní, volný. No a chtěli bychom se kouknout do rybářské osady. Já typuju, že je to tak 15 kiláků odsaď a bude asi nejlepší popuje tamten. No a tam má být vlastně pohnutá historie kolem války, má tam být 100-metrový zajímavý molo. Jo, skanzen chleba tam má být a hlavně je tam... Skanzen chleba? No. Rybářský je přístav zajímavý, jako je retro. No a po modré turistické značce se tam dá jít v podstatě 30-kilometrový okruh. Po nějak, jako po dunách a takhle, což jako vzhledem k tomu, že se ty mraky rozplynuly a je pěkně v podstatě, to nebylo vůbec... Tak ty 30 kiláků nepůjdeme. No tak se to dá určitě zkrátit, nebo jít prostě jenom úsek, že jo, to zase bude variabilní. Je mi to jasné. No, nějaký na tuhle oblast zajímavý stromy jako duby, které jsou tady typický, že jo. Tak jako je to varianta, no a pak ještě